přijal. Nemluv na ní, když chceš, aby to neudělala. Ano, aby tam zase nebyla chyba. Ahoj, měj se krásně. Tak si to užij. No jo, krásně. Tak, ty tam dávat, ještě to se končí, jo. První řada je ukončená. Tak. Pani dělá já děkuju moc. Naschle. Tady, aby bylo místo, se tam dal ten přídavný jeden. A prostrčí se to, protože kdyby to tam nebylo, tak by se špatně prostrkoval. Tady ten. Se prostrčí, aby byly ty poslední 3 nahoru. Tady také. Aby tam byla ta mezera, aby se to dalo prostrčit, co tam dávají tady. Dá vždycky tady ten přídavný. Něho se tam zaplete ten, co tam bude patřit. Naschle. Aha, takhle. Že se to zaplete místo toho bílého. Aby to vlastně navázalo.